Tak jo, ahoj všichni. Díky za pozvání, Honzo, a vám všem, že jste přišli. Já jsem byl požádán, abych vám něco řekl o tom, jak to chodí s podnikáním v Silicon Valley a proč být podnikatel je ta nejlepší kariéra na světě, což je. A trochu vás tady namotivovat, tady vidím nějaký tváře, který jste byli teďka na WebExpu. Kdo byl na WebExpu teďka? Ty brďo, no tak to je dobrý. Tak já zkusím říct něco jiného, než co jsem říkal tam. Nebyl jste někdo v Hubu před rokem náhodou na přednášce, kterou jsem dělal tady v inkubátoru Hub, tak to je dobrý, protože já jsem tuhle tu prezentaci vzal tam o tam teď. Takže já podobně jako tu přednášku, kterou jsem měl na WebExpu, já bych chtěl, abyste se ptali, jo. Kdykoliv prostě budete mít nějakou otázku během toho, co já budu říkat, tak se ptejte. Protože samozřejmě pro mě je hrozně těžký, že jo, odhadnout, co víte, nevíte, co vás zajímá, když nevím, kdo jste. Prostě nebojte se mě přerušit, když nebudete vědět něco, třeba nějaký termín, který používám, tak se nebojte, protože nám vždycky říkali ve škole, že když vy si myslíte, že jste ten jediný, který něco neví, tak to znamená, že bude tak ještě třeba 30% lidí, kteří to neví. Takže se nestýďte zeptat. Já, abych řekl jenom na úvod něco rychle o sobě teda, tak já jsem tady seděl v těchto lavicích mezi lety 96 až 2002, studoval jsem tady elektro ČVUT, nepamatuju si, co jsem tady měl už za přednášky, ale možná, že to byla taky nějaká matika nebo něco. Takže vím zhruba, nebo aspoň si myslím, že se to zase jako nějak tak dramaticky extra nezměnilo, i když samozřejmě školy se posouvají dopředu taky. Profesoři se mění a tak dále. Nicméně pamatuju, že jsem byl tady na přednášce někoho dokonce v téhle místnosti, kdo byl z Berkeley. Jsem přišel přednášet nějaký profesor. No a takže já jsem do roku 2002 studoval tady na elektru, potom jsem měl takovou jako malou firmu, kde jsme dělali IT support consulting pro Autodesk a Hewlett Packard a nějaký další společnosti tady v České a Slovenské republice. A potom jsem se rozhodl, že půjdu do management consultingu, šel jsem do Accenture, kde jsem začal jako systems integration consultant. A potom jsem přešel do management consultingu a dělal jsem takový velký projekty v bankách, v Rumunsku třeba, nebo na Slovensku, tady v České republice samozřejmě a tak. A consulting, že funguje tak, že přijdete jako mladý nadějný a tváříte se, že víte všechno líp než ten seniorní management tam. To jsem dělal 4 roky a potom jsem si řekl, že kariéra v consultingu je moc nudná, že to je takový jako, že to je vlastně naplánovaný a chtěl jsem si rozšířit trochu své teoretické dovednosti v oblasti biznesu a rozhodl jsem se, že půjdu na MBA na Berkeley, kam jsem teda v roce 2007 odjel, vystudoval jsem 2letý full-time program tam. Dělal jsem tam v nějakých různých startupech, a v jednom jsem byl jenom jako internista, potom jsem byl v jednom founder a v dalším jsem byl zaměstnanec číslo 1, pak jsem skončil v Good Data a na začátku 2010, jako, myslím, že jsem byl 6. v San Franciscém ofisu. O tom když tak pak můžu říct víc. No a teďka teda jsem v Good Data, kde jsem v product managementu, zaměření na frontend, potom ještě Zdeněk Soboda, který je spoluzakladatel s Romanem Staňkem, tak ten dělá backend naší platformu. A já jsem teda v San Francisku, už tam teda žiju 4 roky a jsem lítám vždycky tak jako na pracovní cesty a vždycky se vidět s kamarádem a oni se vždycky říkají, že mě vidějí víc, než když jsem byl v Accenture a pracoval jsem v consultingu, tak mě vidějí víc teď, když lítám. Nicméně, tak jsem se dostal sem, že jsem tady teďka na 14 dní. Tak. No a teďka. Co bych vám chtěl říct? Já bych chtěl říct něco o tom, jak to funguje v Silicon Valley, něco o tom, proč je to prostředí výjimečný, jak to vlastně tak jako vzniklo, že se tam vybudovala taková komunita, a říct vám něco o tom, jak fungují startupy a samozřejmě odpovědět nějaké otázky, které máte spojené. Samozřejmě taky můžu říct cokoliv o Good Data, co vás bude zajímat, jak je tato story dalšího startupu Romana Staňka a jak se vyvinula. To jsem teda řekl, kdo jsem. Silicon Valley.
Silicon Valley je zajímavý, zajímavý místo v oblasti San Francisco Bay Area v zálivu, kde je líheň startupů, to asi všichni víte. Je to místo, které přitahuje lidi z celého světa z důvodu toho, že je prostě jednoduchý tam najít další střelený lidi šílený, který s váma budou zakládat firmy a budou se snažit měnit svět k lepšímu. A z důvodu toho, že tam to prostředí je nastavený tak, že je jednoduchý sehnat financování a dobře se tam tmelí business s IT. A já vám hned řeknu ty jednotlivé fáze, které teda Silicon Valley dělají jedineční. Pokud někdo budete chtít se přijít podívat, tak neváhejte, až budete někde kolem, dejte vědět, rád se s váma sejdu, zajdem na pivo. Já jsem tady udělal takovýhle slide, který, a já jsem zase trošičku říkal na tom WebExpo, jaký jsou ty základní vlastně stavební kameny, které způsobují to, že to Silicon Valley je takový, jaký je. Ještě než do tohohle se pustím a tak, já chci říct, že je důležité samozřejmě se učit z tohohle. Je potřeba se učit z toho, co tam funguje, jak se to tam dělá, proč to vzniklo a tak dále. Nicméně v dnešní době, že jo, jsme tady všichni online a není potřeba úplně to kopírovat tak jako takový ty snahy, jak jsou, že tady založíme jako v Londýně další Silicon Valley a v Rusku teďka mě jako akci založit další Silicon Valley. Není to potřeba, že jo. Víte, že jsme v propojeném světě, můžete sledovat, co lidi tweetují, kdekoliv, můžete číst blogy, můžete si, že jo, jako vytvořit instanci online a udělat si vlastní web, jako, že jo, vlastně strašně levně. A můžete se i napojit na investory, zase můžu povídat trošku o tom taky, že i tady jsou u nás investoři a tak dále. Ale takže to berte tak jenom jako inspiraci a neberte to tak jako, že Silicon Valley je něco jako daleko a že když se jako nedostanete do toho Silicon Valley, tak nemůžete dělat startupy. To tak vůbec není, je to úplně nezávislá věc, která funguje jako inspirace, nicméně klidně můžete změnit svět tady odsaď. Když se podíváte že na startupy, které jsou na světě, tak nejsou jenom startupy ze Silicon Valley, je plno případů evropských startupů, které jsou úspěšný. A potom třeba oni expandují na ten americký trh, protože potřebují mít jako business pozici na tom trhu, potřebují třeba tam prodávat a tak dále, takže tam se potom přesouvají, ale rozhodně to neznamená, že tam musí být od začátku a taky to rozhodně neznamená, že třeba tam mají celý svůj vývoj a že i třeba headquarters tam je, často tam můžou mít třeba jenom zastoupení, tak aby byli v kontaktu blízko. Takže teďka, jak to tam je, tak jenom ve stručnosti, samozřejmě Amerika, stát, který má dobrý právní prostředí a jednoduchý nastavení podnikání. Znamená to, že můžete lidi strašně rychle najmout, strašně rychle se jich zbavit, je strašně rychlý založit akciovku a tak dále, takže tady samozřejmě já vám bohužel neporadím, to asi Honza by vám pak, jako, jestli máte něco dalšího, že nějaký na programu. K tomu se dostane, ale všechno je dneska na internetu, stačí prostě správně hledat. No a pak je, že jo, to prostředí právní, jakože to je nastavený jinak, že člověk musí, že jo, trošičku jako být kreativní třeba tak, a co se týče struktury těch společností, nebo samozřejmě může zakládat společnosti v zahraničí, že jo, aby potom mohl nějak jako efektivně strukturovat to vlastnictví. A kultura toho Silicon Valley je taková, že je hrozně kolaborativní a je to způsobený tím, že se tam tlačejí lidi právě, kteří jsou hrozně naspeedovaný a namotivovaný. Takže ta kultura je taková, že se opravdu neúspěch nepovažuje za neúspěch. Dokonce se říká vždycky takové, že první startup je maturita, kterou lidi projdou a dokud ten člověk jako neprojde se něčím a neselže a prostě se mu to celý nezboří, tak se to bere tak jako, že vlastně je nebezpečný do něj investovat, protože jako neví jaký to je ty firmy stavět. Jo. Takže, že jo, to otázka. Dělejme to interaktivní, no. Ale já jsem teďka mluvil s nějakými lidmi ve Švýcarsku. No. A ve Švýcarsku jako založit firmu a selhat je jako prostě taková pohada, že jako proto tam žádný nový firmy nevzniká. Ve Švýcarsku je státní agentura na podporu startupů, která má 700 milionů franků na rok. Podporují tam strašným způsobem startupy, ale fakt ten je, že kdo tam selže, tak se zase vrátí. No, tak Silicon Valley je přesně obráceně. Tam se to bere tak, že každý chce být founder a CEO, což se mu samozřejmě
je spojený to, že ne každý je úspěšný a že jako statisticky je to hodně špatný, že ta úspěšnost. Takže zákonitě s tím ten neúspěch musí přijít, ale právě se to bude tak jako něco zkusím, uvidím, jestli to vyjde, když to nevyjde, tak je to skvělý, protože to příležitost něco naučit a potom ten další mi vyjde. Takže v tomhle ta kultura je hrozně pozitivní a motivující a lidi se tím pádem nebojí něco dělat, i když samozřejmě, že v tom zahučí peníze často a tak. Ale je to jiný prostředí. Infrastruktura, plno inkubátorů, který pomáhají těm startupům, je tam teda šílení mobilní připojení, jako všude, jako v Americe, telefony, to je hrozný. Ale co se týče jako infrastruktury pro ty podniky, tak samozřejmě je to výjimečný. Můžete si strašně levně pronajmout kancelář s nějakým, řekl, že nemám chodit tady za ten roh, tak si tady vždycky stavím. S nějakým jako s internetovým prostředím a připojením a samozřejmě servery jsou dneska online, to je úplně jedno, kde sedíte. Ale ta infrastruktura přímo v Silicon Valley je dobrá. Lidi, to už jsem trošku říkal o tom, že ty lidi jsou hrozně smíchaný. A tohle, a že se na tom na WebExpo na to někdo ptal, jako co ty Američani a tak, jak je to v tom Silicon Valley. Tam se nedá říct, že to je úplně americký, protože když se podíváte, jak je ta komunita mezinárodní, tak je to prostě hrozně smíchaný. Takže lidi se opravdu neptají, nebo se ptají, odkud seš, spíš tak, jako aby si někoho uměli zařadit, ale ta komunita je hrozně smíchaná, je tam plno Evropanů, plno Asiatů, samostatný San Francisco třeba má 30% hongkongských Číňanů, jo, takže tam jsme jako Běloši spíš minorita. No a tohle to vytváří zase jako takový ten drive na to, že všichni se zaměřují spíš na něco měnit a zlepšovat, než na to, aby se nějak tak jako někdo povyšoval na druhýho, protože prostě tam jsme si jako všichni rovně, je to takový kotlík, kde se to všechno vaří. Další věc je to investování, ten funding, který zase díky historickému vývoji Silicon Valley je tam nastavený tak, že získat peníze do podnikání je relativně jednoduchý. Neznamená to samozřejmě, že přijdete jako s čímkoliv a každý vám dá jako, že jo, peníze. Nicméně je to tak, že mám třeba říct trošičku o té struktuře, Honzo, toho financování. Jo. Tak je to udělané tak, že pokud teda potřebujete do toho, do rozjezdu podnikání nějaký peníze, tak v dnešní době už se nezačíná úplně na zelený louce. Je potřeba, abyste trošičku jako neměli jenom na papíře napsaný business plán, ale abyste třeba uměli ukázat nějakou už jako uživatelskou bázi nebo předvést, že už ten produkt trošku funguje, nebo mít aspoň nějaký takový prototyp, na kterém se dá předvíst to, že ten váš produkt opravdu řeší nějakou relevantní bolest na tom trhu a uspokojuje nějakou potřebu. No a je to strukturovaný tak, že máte takzvanou síť andělských investorů, který investují do tak, já nevím, 250 tisíc dolarů, bude jako investice taková jako andělská do nějakého startupu v průměru. Potom, nebo 250 až půl milionu dolarů, to bude takzvaný jako angel round nebo seed round potom do toho financování, do toho startupu. No a potom se investuje v dalších sériích. Série A, série B, série C, série D, který navazují na sebe. Ta série A bude mít třeba tak jako 1,5 až 2 miliony dolarů v průměru. A to jsou teďka průměry, že jo, všichni víme, že jo, ta distribuce, ten průměr, to jako může být matoucí, záleží v jakém jste industrii, jak je to náročné na technologii, nebo když je to, že jo, farma, tak tam samozřejmě ty částky jsou jiný. Ale v průměru se to dá takhle zobecnit. No a série B je pak nad tím nějaký 10 milionů dolarů, C, 30, 50 a tak dále. No a teďka tohleto je tam opravdu industry, úplně stejně, jako když si tady budete pro hypotéku, že jdete na nějakou, ten je, že web nějaký dobrý Honzová hypotéka, nebo sam se najdete hypotéku a můžete si jít do banky a je to prostě standardní proces. Tak tam jsou na to lidi úplně stejně zvyklí, že když si jdete jako se startupem pro jako, že pitchovat nějakým investorům, tak ten proces je naprosto standardizovaný a jsou dobře známý ty pravidla, jak to funguje. To znamená, že vy se můžete jako ten podnikatel dobře připravit a víte, na co se budou ptát ty venture kapitalisti nebo potenciálně teda andělský investoři na začátku a projdete normálně jakoby standardním procesem a i ty podmínky toho obchodu, který dostane takzvaný term sheet, tak jsou zase standardní víceméně a můžete si o tom přečíst knížky, jak se to strukturuje, jsou nějaký prostě jakoby šablony a je to hrozně transparentní v tomhle smyslu, což je dobrý pro vás, protože to můžete rozumně připravit se dopředu a tak, je to velmi transparentní.
Jak jsem říkal, není to zase úplně takhle jednoduchý, protože ten průměrný venture kapitalista, ten investor se vidí tak jako 2000 business plánů ročně a z toho zainvestuje, pokud má nějaký, já nevím, řeknu příklad, jako relativně malýho fondu, třeba 100 milionů fond, tak zainvestuje do 10 společností. A z těch 10 společností typicky, teďka bych to dal, abych si dobře pamatil čísla, ale myslím, že 2 se počítá tak jako, že uspějou a že vrátí jako velký násobek toho, co se do nich investovalo. A 4, myslím, ty to úplně zahučej, to znamená bankrot, prostě peníze jsou odepsaný, a 4 budou tak jako jakž takž něco, jako se to vrátí třeba na nule. Tak. Takže celý je to taky jako vlastně velký kasíno, jo, že na to se sází, tam je hrozně těžký na tohleto zanalyzovat ty startupy na začátku, že jestli to opravdu vyjde, jestli ten nápad samotný je dobrý, jak ten tým, já o tom budu potom mluvit víc, jak ten tým jako má šanci na úspěch a tak dále. A samozřejmě ty venture kapitalisti na základě zkušeností a tak mají vždycky nějaký odhad a jako, že jo, udělají si svoji due diligence na tu společnost a podle toho se potom rozhodují, jestli jim věří nebo ne. No a takže tohle to hrozně pomáhá právě startupům, který potřebují peníze, a to prostředí zase tam je jedinečný. Pokud byste chtěli, pokud samozřejmě potom jako budete mít firmu, která budete hledat třeba kapitál Silicon Valley, nebo obecně tohle se asi dá zobecnit vůbec venture kapitalistů, tak tam je výhoda samozřejmě, pokud jste blízko ním a pokud ta firma je založená v tom právním systému, z kterého je ten venture kapitalista. To znamená, že když budete hledat u nás, u andělských investorů, tak samozřejmě oni budou rozumět tomu právním systému u nás. Pokud budete shánět investici od amerických investorů, tak oni budou chtít, abyste byli inkorporovaní v Americe, aby to šlo do americké pobočky. Protože, nebo jako do americké společnosti, protože zase znají to právní prostředí a tak. Takže a tak podobně, jakože jsou, máte případy, prostě nějaká společnost. Když se budete zakládat, tak dávejte si pozor, jako koho si přizvete do toho týmu, protože pak se vám může stát, jakože tam je nějaký jako strejda z Ruska, který vám dal nějaký peníze, a potom, kdybyste chtěli v dalším kole financování jako žádat o peníze nějakého serióznějšího investora, tak oni se budou koukat na to, jako kdo to je a jestli tam není nějaký riziko s tím spojený, aby to bylo transparentní a tak. Takže já vím, že to je asi předčasný, jako teďka, když tady budete zakládat firmu, přešli o tom až jednou, půjdete do Silicon Valley, nicméně taková ta rada, jakože je dobrý mít dobrýho právníka, že se to vyplatí, ta platí, protože potom ty historky, jako které jsou spojené s tím, že to nevíde, jsou bohužel dost smutný. Jo. No, opět přesně nevím, já vím, že oni mají teďka nový program, kdy to udělali tak, že vlastně zainvestujou nějakou částku 50 tisíc, Y Combinator je takový inkubátor, který pomáhá společnostem zase s rozjezdem a tak. Nevím přesně, jaký má jako kritéria toho přijetí, jestli to ty víš, Honzo, tak to řekni. To je něco, čemu se říká akcelerátor, a ty vyhlašujou každý dvakrát ročně, vyhlašujou soutěž o nejlepší plány, ale to z těch, který se přihlásili a údajně jich bylo až 1000, vybrali 50 týmů a každému z těch 50 týmů dali 20 tisíc dolarů na to, aby tam mohli být první 3 měsíce, a ty 3 měsíce oni pro ty vybrané týmy mají něco jako školu. A tam je učej, jak ten produkt formulovat a jak ten produkt rozjet. A pak teprve, když vyjdou tou školou, a protože ten Y Combinator se ukázal jako extrémně efektivní, tak je nějaký venture capitalist, na který se zapomněl jeho jméno, ale všem těm, který jakoby gradujou z toho akcelerátoru, tak dají 100 000 dolarů. V podstatě se tam hlásí lidi z celého světa, takže kdo z vás byste měl tu dobrou myšlenku, tak se tam přihlašte, třeba vás vyberou, a to by stálo za to i nechat jeden semestr a jet tam. Nemyslím teď na těch 100 000 dolarů, ale myslím na ty zkušenosti. Rozhodně. To je o těch 100 000 dolarech, to je o tom, že tam člověk je s těma rukama, a tady já prostě pošlu e-mail na fórum, a když se za týden někdo ozve, tak jsem celý šťastný, ale tam prostě každých 10 minut to jede, jo, jako koukám na tom webu, jak to přibývá, je tam prostě taková ta živná půda, no, povědej, to víš ještě lépe. Ne, no, to je ta kultura, já o tom ještě budu mluvit později, jo, ale jako vemte si, že vy tady teďka sedíte, jako chodíte do školy, ne všichni a tak, no, ale že musíte si říct, co chcete dělat, že jo, tak jako buď
buď, že jo, to tady tak nějak jako, že jo, projdete školou, že jo, ošulí se to nějak tak jako, že jo, přednášky se udělají a tak, a pak nastoupíte do nějaký jako velký společnosti a tam budete třeba, že jo, vývojáři a budete mít jakoby relativně teplý místečko a tak. Telefon, auto, jasně no, tady asi jo. Což je hrozná nuda, ne? Přece, že jo? Tak jako, nevím, možná auto jako dobrý, telefon, že jo, člověk si může někam zavolat. Ale... Jo, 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 aha, no, to už je dobrý, no. Ale, jakože jo, tohle je jedna varianta života, kterou si můžete takhle udělat, anebo si můžete říct sakra, a jako přede mnou podívám se, kolik lidí, že jo, začalo úplně od nuly, neměli vůbec nic na začátku a jenom svým nadšením a tím, že byli chytrý a že uměli strhnout ostatní lidi, tak opravdu změnili svět, že jo. Podívejte se na Google, podívejte se na Facebook, podívejte se, že jo, na jakoukoliv velkou společnost a těchto příběhů je hrozně moc. A vy teďka tím, že jste ve škole, tak jako paradoxně vlastně máte hrozně skvělou příležitost se do něčeho pustit, hrozně bez rizika, že jo? Protože ještě jako asi moc z vás ještě nemá rodiny, hypotéky, je to prostě jako ten práh se do tohle pustit je hrozně nízký. A v dnešní době, kde to je hrozně levný něco vyzkoušet, že jo? Tak jako není důvod, proč to neudělat. A teďka, že jo, když se ráno vstanete vždycky a podíváte se do zrcadla a řeknete si tak, co já teda dneska s tím dnem udělám, že jo? Tak si říct, no tak dobře, tak teda... Že když vezmete ten tamhle job někde ve velký firmě, jak tam půjdete, tam budete celý den něco dělat, co vám řeknou, půjdete zase domů a pak teda jako třeba na pivo s kamarádama. No a nebo můžete být někde v týmu, kde budete úplně jako nažavený, a tady máme kluky, že, který dělají startupy, ty by měli říct jako něco, že, jako, jak je to skvělý a jaký je rozdíl v tom pracovat, že, s malým týmem relativně, všichni jsou spojení, dejchají tím, snaží se něco postrčit k lepšímu. No a teďka vy si můžete říct, tak jo, tak já tohle to udělám a skočíte do toho, třeba to nevyjde, ale třeba to vyjde a budete mít z toho neuvěřitelné jako nadšení, naučíte se spoustu věcí, získáte spoustu kontaktů a můžete si potom říct, jako no, tak něco jsem zkusil, nevyšlo to, ale můžete zkusit něco jiného. A potom, že jo, až vám bude jednou 60 a budete říkat jako svým vnoučatům, že jo, no, víš, jako, tak máte dvě varianty, že jo? Budete říkat, že no, já jsem jako celý život vždycky říkal, tak já ještě počkám chvíli, ještě jako uvidím teďka ještě jako tady to další povýšení a pak třeba zkusím něco svýho, nebo že jo, ještě jako, tak teď teda dobře, jak teď jsme si koupili nový dům, tak ještě jako počkáme a tak. No a nebo můžete říct, já jsem do toho šel, hele, tady první neúspěch, druhý neúspěch, třetí úspěch, celý se to povedlo. Celý se to povedlo, vybudoval jsem skvělou firmu a těchto příběhů je hrozně moc. Jo. Ony samozřejmě my nevidíme ty neúspěchy zatím, ale vy teďka bez rizika se můžete sebrat, jo. A můžete si říct, tady prostě, že jo. Honza s Frantou dají se dohromady, mají nápad, seberete se, půjdete tamhle zbalit někoho na ekonomku, to může být holka třeba, že jo, která vám pomůže s marketingem, takže to se dá jako, že hezky takhle navzájem využít. Pomůže vám s marketingem a ty lidi budou hrozně otevřený v začátku. Jste mladý tým, oni vám se budou snažit pomoct, je to jako fakt hrozně bez rizika. Takže já vím, že jsem teda teďka úplně asi odbočil někam, že to já nevím, co bylo přesně ta otáčka. Ale tohle je něco, co já teda teďka nevím, ale když já jsem byl na elektro, tak to takový nebylo. Jo, my jsme prostě, že jo, chodili do té školy a hráli jsme nějaký Counter-Strike po večerech a takovýhle, že jo, multiplayer do 5 do rána a tím tak jako to bylo hrozně cool a pak někdo z nás měl holku, což bylo ještě mnohem víc cool, protože jako, že jo, na elektru teda to bohužel to ten poměr nebyl příznivý. A no ale jako když jsme vyšli z té školy, tak jako no tak co? No a teďka, když se podíváte, jak to funguje v té Americe a jak to funguje na Berkeley, na Stanfordu, a to není jenom Silicon Valley, že na těch jiných školách, tak tam to... Jo. Berkeley je takhle jako na kousek dál, jako přes záliv na východ, tak se můžete podívat na mapu. Ale je to tam. Je to tam. Stanford je jako na jihu, přímo v Palo Alto. Tak tam to právě funguje tak, že ty tam často už ty studenti na té škole jako mají, ty tam jdou proto, že mají nějaký nápad, který chtějí realizovat a jdou do té školy proto, aby se naučili ty dovednosti, který jim s tím pomůžou. Že to programování nebo já nevím, že jo, algoritmy, teďka už je snad i nějaký UX design obor, že jo, nebo human computer interaction a tak.
To je všechno nástroj pro to, abyste mohli něco v tom životě vytvořit. Jo? A tak byste k tomu měli přistupovat. A teďka tam to fakt opravdu funguje, že ten student má ten nápad a v té škole je hrozně jednoduchý najít někoho, koho natchne, právě protože to je levný a jako nízký risk, že když to nevíde. A funguje tam velmi dobře spolupráce těch různých katedr a škol, že se opravdu tvoří týmy z různých škol. Já vím, že u nás je taky těžký, že ekonomka to je jako úplně škola, jako co bych tam dělal a tak. Ale já nevím, jestli tady taky nějaký jako business trošku obor. No jasně, no. Jak se jmenuje křesný? Fialová. Masarykův ústav vyšších studií. MBA se tam dá studovat taky. No. To je ale víc zaměřený na korporace, že jo? To je jako, že potom jdou do IBM nebo do takovýchhle firm. Já nevím, já si myslím, jako tam jsou obory komerční podnikání v inženýrství. Já jsem se teď na něj zapsal po letech, já jsem promoval na FAL 2005 a potom, co jsem měl svoji firmu, nějak mi to nevyšlo, že jsem se rozešel s partnerem. Dobrý neúspěch. A teďka nějak chvilku pracuju ve firmě a už jsem se dostal někam, že tam mám svoje oddělení jako firmu ve firmě a už se začínám hledat někam dál, tak jsem dostal volný čas, tak jsem si říkal, tak udělám si líp základy tohle, je to večerně, přitom se dá něco dělat, ale je tam i pro malé střední podnikání. Prostě já když jsem byl 1. září na zápise, tak jsem tam byl na půl jako děda, mě 31. Tam byli takhle mladí. Díky, no mě. Já bych mě chvíli poslouchal. Když se právě jde jako večerku, no. Když jsem si na to vždycky dělají srandu, že veša je večerka, tam bych v životě nešel. Ale právě protože je to večerka, jak se to dá stihnout při tom večerním studiu, já to vím. A pochytá se tam člověk na těch 6 sobotách, pátkách, co jsou ty přednášky nějaký věci, kde jim by si pracně čet po večerech na netu, tam to do něj takhle někdo naleje. No tak to on za něj zase tak jednoduchý. Já nemůžu říct referenci, že proč teď začínám. Právě tak a Proč jsem to řekl, je důležitý, že aby se si uvědomili, že jako ty firmy nevznikají tak, že jeden člověk si něco rozhodne, jo? Že to není, že jo, individuální sport tohleto, to musíte tvořit týmy. A já třeba čtu teďka ty přihlášky business plánu pod Czech Investem, je program český akcelerátor a Czech Invest sponzoruje startupy, který odjíždějí do Silicon Valley, myslím, na 3 měsíce. A tam čtu někdy ty business plány a vyjadřuji se k tomu. A tam, jako co vždycky tak jako převažuje ten můj pocit a ten můj feedback tím směrem, je, že ono to je často dobrý technicky, ale je to bohužel dost slabý z pohledu biznesu a marketingu. Takže proto tady teďka jako tak jako propaguju, abyste se spojili s někým, že taková ta představa, samozřejmě je dobrý, že se vzdělávat sám ve všech možných oborech, speciálně když je člověk třeba jako CEO, já hned ti dám slovo. Ještě lepší a jakože větší pravděpodobnost na úspěch máte, když se spojíte s někým, s kým si sedíte osobně, kdo je jako trošku jinak zaměřený a dáte se dohromady jako tým a potom tu společnost postavíte dohromady. Takže a zase říkám, jakože v situaci, kdy jste studenti, tak jako je to hrozně jednoduchý dát se dohromady zase s nízkým rizikem. Otázka. Mm-hmm. A jako přes tohle myslím, že kdyby my jsme přišli za tím klubem, tak oni jsou schopní zprostředkovat kohokoliv. Takže jako fakt je to jenom o tom chtít hledat, ptát se těch správných lidí. Jo, je to... Kdyby se ptát, aby tě někdo navět. Já ještě si můžu, tak já jsem se schopností bavil s Filipem, co vlastně tady tam ten design tý klub a říká, že jakoby to chtějí rozšířit i na ČVUT, takže tady by se dala udělat přímo nějaká formální letma. Jako, že jo, můj message je tady jasně jako družte se, no, to je,
to je, jak jsem řekl, je to týmová spolupráce. No. A tohle je zase právě něco, co na těch školách tam funguje, jo. Že ty lidi to opravdu budou tak jako potřebují nějaký skill, který není úplně můj, že jo, core knowledge. Já jsem třeba developer a teďka jako potřebuju někoho na business, anebo obráceně business lidi potřebují někoho na vývoj, tak se spojujou. My třeba, když jsme dělali, že na tom business programu, tam jsou lidi, právě to daný charakterem těch škol, že Stanford a Berkeley jsou jako blízko Silicon Valley a blízko tomu internetovým podnikání. Tak my jsme se dělali každý týden, myslím, jsme měli, že jsme se sešli a udělali jsme se jako brainstormingovou sešnu na to, co bychom mohli začít jako podnikat. A to fungovalo tak, že jsme prostě tam seděli, já nevím, kolik nás bylo, 8, 10, jsme se prostě domluvili taková jako skupinka. Zavřeli jsme se k tomu, k whiteboardu, k tabuli s fixkama a jenom jsme tam házeli prostě nápady jako tohle, to by byl dobrý biznis, jako a teď tam, že jo, lidi vymýšlejí, tady tohle bychom mohli prodávat, nebo tady nějaký zlepšení, nějaký analytický nástroje, nějaký utility na, já nevím, security a tak dále, prostě se tam tak jako házelo na tu zeď, jak se říká, a co tam jako mělo nějaký smysl, tak jsme se tam nechali a takhle jsme se tím filtrovali. A takhle vzniklo jako poměrně hodně projektů, který některý dokonce pořád fungujou, některý jako opravdu se z toho vybudovali společnosti a ty lidi po škole potom se tomu věnovali na plný úvazek. A některý samozřejmě umřeli a tak, ale bylo to skvělý, v tom, že tam se prostě jako sjednotila, že jo, ta damasková kapacita, taková ta, a proč to celý říkám takhle komplikovaně, je, že zase často z mý vlastní zkušenosti, a i když já jsem přišel tehdy jako na začátku na Berkeley, jsem byl takový ten pocit, jako že musím, že něco, že vymyslím a že mě něco napadne ve sprše, nebo jako že něco strašně světoborného jako sám vymyslím a potom jako že si to budu tak jako rozvíjet a potom až nějak jako tajně někomu to řeknu a začnu najednou jako nad tím stavět tu firmu a pak tak změní ten svět. A tak to fakt není, jo. To je tak, že většinou pokud jako paradoxně, pokud si myslíte, že jste přišli na něco, co jako nikde ještě není a co nikdo nevymyslel, tak buď byste musel být jako opravdu naprostý genius a ta šance je strašně malá. A bohužel jako mnohem větší pravděpodobnost je, že pokud to opravdu nikdo nedělá, tak jste jediný idiot, který si myslí, že to bude fungovat. Jo. A tohleto je prostě posetá historie jako firmama a startupama, který vždycky začnou s tím, že si to drží a že prostě spálej hrozně času a peněz. Stavením něco, co potom jako se strašnou slávou jako prostě spustí, tak teďka jsme tady jako beta, teďka to všechno pojede a to. A nikdo nepřijde, že jo. Jo, prostě nikdo si to nekupuje a jako jak to, že jo, teď jako jsme to prostě takhle vymýšleli a tak. A to je samozřejmě, na to jsou zase různý metodologie, lean, startup development a tak, jak tohle testovat, na to potom se asi budete taky bavit. A to je teďka jako hrozně, to hrozně frčí, že jo, tam. Tohle to, co říkáš, se stává ve škole, tady jsou takový ty doktoranti a ty se zamilujou do nějaký technologie, do nějakých algoritmů a na těch strašnou dobu jako vyšívají. A když to všechno funguje, tak dělají ten takzvaný technology push, protože si myslí, že teda udělali super algoritmus, ale pak po těch letech zjistí, že to vlastně nikdo nepotřebuje. Vlastně, jo. No, to je přesně takový ten reality check. Takže co musíte dělat, je naopak jako ten nápad, když máte, tak si prostě jako seberte a řekněte ho někomu. Poslouchejte, co řekne, že jo? Ten člověk vám řekne, no, to zní zajímavě, ale nejsem si úplně jistý, jestli bych to používal, nebo jako, že jo, řekne vám nějaký feedback. A to je to nejcennější, co vy můžete získat. To znamená, že, jak jsem říkal, že když nemáte nápad, tak prostě spojte se dohromady, tady si, jo, prostě, já nevím, dneska, že jo, na Facebooku, na čemkoliv, LinkedIn, prostě je to hrozně jednoduchý najít lidi, že jo, jako se společnýma zájmama. A musíte jim věřit samozřejmě taky, že jo, tak jako ta spolupráce nevznikne nikdy, když nejste dobrý tým jako partneři a pracovní partneři jsou zase ještě něco jiné než kamarádi. Ale opravdu se nebojte, že vám to někdo ukradne, protože, jako ten nápad, protože samozřejmě, teoreticky, pokud je to něco, co je jakoby patentovatelná technologie a vymysleli jste něco převratného, tak se to může stát. Ale jako v naprostý, že jo, drtivý většině případů to je tak, že to je zase, jak už jsem říkal, něco, co třeba někdo vymyslel. A to, co je důležité, je ta exekuce. To znamená, že jo, zase, jako já nevím kolik procent, ale klidně řeknu, 99% těch firm krachuje na tom, že
Ne, že by to jako ten nápad byl dobrý, ale že ten tým se prostě rozloží, že si správně nerozdělejí zodpovědnosti, pohádají se, mají špatný go-to-market, nerozmyslejí si správně strategii, jsou moc pomalí, jo? Nenaslouchají správně tomu trhu a neupravují design toho produktu. Prostě všechny možný jiný důvody, než že by jako ten samotný produkt byl na vině. To znamená, že, jak říkám, že když máte nějaký nápad, jděte ven, každému to říkejte a čekejte, co vám řekne. Potom samozřejmě co nejrychleji prototyp a testovat to a tak dále, zase tam můžu zabíhat. Já jako, samozřejmě pokud máte nějakou konkrétní otázku, já to odpovím, tam nechci úplně do té metodologie toho Lean Startupu teďka zacházet. Ale ten hlavní message je, že nápady jsou zadarmo, co je důležitý, je ta exekuce a to je to těžký. Jo, to je jako, že jo, když se podíváte na good data, tak jako good data, my děláme business intelligence v cloudu, to znamená, že můžeme říct, jako, tak já to hodně zjednoduším, že takový to klasický řešení data warehouse, který se implementovali ve velkých bankách, trvalo to dlouho, stálo to hodně, museli se sekupovat servery a tak, převádíme do cloudu a tak, aby nebyly spojený s tím náklady, s infrastrukturou a tak dále, a abyste platili jenom měsíční poplatky. A potom i poskytujeme službu kolem toho, že to celý prostě pro tu společnost jako nastavíme a je to levnější, lepší, víc cool mnohem. Co chci říct, je, že to není jako, že to není jako nápad, který je prostě jako že by ho nikdo jiný neměl. Je plno konkurentů, že jo, v té oblasti, ale co na čem záleží, je to, jak tu firmu stavíte, jestli nabíráte správný lidi, jestli správně strategicky se rozhlížíte, jestli jste fokusovaný na nějakou oblast. A to je to, co vyhrává. To jako ten nápad fakt jako je to. A to samý zase potom je důležité si uvědomit, že vy opravdu nemusíte se bát jako založit firmu, pokud nemáte nějaký jako jedinečný nápad, který nikdo jiný nemá. Jo. O tom to fakt není. Vy můžete mít jenom, klidně to může být trh, který už je známý, že jo, produkt, který je známý, a vy teďka máte jenom třeba drobný zlepšení. A můžete se do toho pustit, protože to prostě uděláte líp. Stejně tak jako chodíte do nějaký restaurace, že jo, a vás tam štve, jak prostě tam ta obsluha je strašná, jak prostě tyhle lidi jako můžou být v takovémhle biznisu a furt žít. Tak si můžete založit vlastní restauraci, udělat to líp. Tak to sami můžete udělat, že jo, v tom internetovém biznisu nebo jako v jakýmkoliv podnikání. To nemusí být prostě revoluční jako nová myšlenka, že jo, na kterou ještě nikdo nepřišel. No a to je takový hezký oslík muzek k té inovaci, že zase právě to prostředí toho Silicon Valley, tím, jak je tam koncentrace univerzit, jak jsou tam studenti, kteří vycházejí z těch univerzit a mají právě tenhle ten elán a nebojí se do toho šlápnout, tak tam dochází samozřejmě k velkým inovacím a stává se, že samozřejmě se objeví něco úplně novýho. Ta inovace nemusí být jenom jako nový algoritmus, že to může být nový business model. Že Google je jako jejich inovace, je ten business model, tak jak je to založený, že jo, na vyhledávání a že máte ty aukce a tak tohle to byla ta hlavní inovace toho Google, že jo? Samozřejmě jako to, co dělali, že jo, Sergej s Larrym s tím jejich algoritmem a tak to zatím stálo, ale to nebylo jako vlastně paradoxně to hlavní, co ten Google udělal úspěšným, jo? Protože ta technologie teoreticky mohla být jiná, ale ten business model byl něco, co bylo novýho. To samý Groupon teďka, že jo? Samozřejmě tam jsou jako spekulace, Groupon tady v Česku asi slevomat je největší nebo něco takového. Tak to je zase jako inovace v business modelu, že jo? To je to hlavní, co tu firmu odlišuje, nebo co ten jakoby nápad odlišuje. Jinak jako tam, že ta technologie, tam není nic, že tam jako největší konkurenční výhodu, kterou máte v tomto biznisu, je postavení jako Salesforce, který jako budou chodit od toho kadeřníka k tomu, k té restauraci a budou navazovat ty vztahy a budou jako sign-upovat ty biznesy, aby se do toho přidali. Že? Takže v tomhle je zase konkrétní výhoda, protože to vidíte, že? Teď jenom mě někdo říkal teďka včera, že tady v České republice je 250 slevomatů, jako, že? Copycatů a tak dále. Takže to je, a jako, že? Plno z nich jsou jako úspěšní, už se to konsoliduje a tak dále. Nicméně zase je to příklad toho, že ta inovace není jenom technická, no a potom samozřejmě může vzniknout jako můžete si založit společnost a udělat to třeba líp než Groupon a můžete vyhrát. Nebo že jo, MySpace a Facebook, jo, to je další krásná ukázka toho. Že jo. Na tom je krásně vidět třeba, že zase nemusíte myslet, že někdo před váma byl první a tím pádem, že máte smůlu. Taková ta představa, že jo, že ten first mover advantage, jak se říká, že máte výhodu jako první, tak to třeba v té metodologii Lean Startupu se vlastně paradoxně říká,
že ten druhý, pokud bude mít lepší exekuci, tak má hroznou výhodu, protože se může učit z chyb toho prvního. Takže že když se podíváte na MySpace, takže byly velký a tak, a Facebook je převálcoval, protože to prostě udělali líp. To nebylo jako, to není jako, ten Facebook nemá jako nějak jako jinou, že jo, super revoluční myšlenku. Ale liší se usabilitou, liší se tím, jak udělali go to market, jak začali s těma univerzitama a dávali dohromady ty studenty. A převálcovali je, že jo. Bylo to zase ta exekuce, to nebylo jako, že jo, MySpace, že by jako nemohl nějak jako konkurovat, ale nemohl konkurovat, protože byl nastavený jinak, měli jinak, že jo, procesy, nebyly tak responsivní, každý si tu stránku mohl jako úplně vyloženě zmrvit do jako hroznýho, že jo, vizuálního projevu, což Facebook jako neumožňuje, takže paradoxně to je lepší, protože lidi bohužel to v tom případě to MySpaceu jako spíš kazili. No a zase, takže zase, ten message, který chci říct tady, je tady, že nebojte se, že když jste druhý, že nemáte tu šanci. Jo, ten prostě to tak neplatí, podívejte se, dívejte se, pokud máte nějaký nápad, pokud je někdo jinde, už to dělá, tak se od té firmy učte. A zároveň taky, že jo, důležitý je si uvědomit, že to neznamená, že může být tam jedna firma, že jo. Ten trh je veliký a když se podíváte, že tady, jako co udělal tady Seznam u nás, jako jinýho než Google v zahraničí, že jo, jako. No, problém je, přesně tak, že jo. No a přesto jako vybudovali velikou společnost, že jo. Ty trhy, samozřejmě, že jo, tak jako v každém biznesu vy máte víc hráčů na tom trhu a můžete to trošku jinak pozicionovat, nebo prostě potom můžete udělat lepší produkt a tak dále, že jo. Ale zase se nenechte odradit teda tím, že už jako někdo to dělá a já to teda dělat nebudu, že jo. To je velmi důležitý, protože Benešovsko sice krásné místo. Ale tak tam je samozřejmě důležitý, že učit se od těch nejlepších. To znamená, že pokud by má nějaký startup na Benešovsku, který je jako špička v oboru, tak samozřejmě koukejme na Benešovsko. Nicméně, že tak jak žijeme v globálním světě, tak v dnešní době opravdu, že jo, začne nějaká firma někde a to se jakoby, že jo, v té sféře té příslušné industrie hrozně rozkřikne. Takže musíte se dívat, jak se to dělá někde jinde. Že jo, tady jako český web, asi jsou, že jo, jsou společnosti, že jo, Česká republika třeba v security, že jo, je jako, že jo, číslo jedna skoro, že jo, by se dalo možná říct, že v antivirech a tak dále. Good data, že jo, skvělej příklad, jako v té analytice. Takže samozřejmě jako můžete se učit, ale důležitý je, že sledovat ty ostatní startupy v zahraničí, číst weby, být napojený na tu komunitu. A je to úplně jedno, odkud jste, jo. Pokud se chcete na někoho zeptat, tak prostě napište teďka, že jo, jak dělají kluci, jak se jmenujou, ten startup, jak dělají v New Yorku. Pictu, no. Jmenuje se Pictu? Cože? Jo, asi jo, no. Já se teďka s nima mám, já mám hrozně špatnou paměť na jména. Teďka v pátek se s nima mám sejít odpoledne v New Yorku. Ale, tak, vyřídím. Tak, že ty napsali Steve Jobsovi, jako, napsali prostě e-mail, že když se kukneš ten blog, napsali jako, hele, Google nám ukradl nápad, jako, co s tím máme dělat, že jo. A Steve Jobs odpověděl, sue them. No, a to bylo celý, jako, že prostě zažalujte, že jo. Ale, no jasně, no. Ale co chci říct, že to prostě není tak, jako, že jsme jako někde tady jako daleko, že ten svět je opravdu tak propojený, že ty lidi jsou responsivní i jako takový, který byste na první pohled nečekali a nesmíte se bát si říct o radu. A zase, že, pokud jste studenti a pokud začínáte, pokud to jako správně postavíte, že, tu otázku, tak oni vám často rádi poradí. Je to pravda, mě odpovídají lidi z Nikaragui. No, vidíš, no. Tam je hodně ropy, ne? Neodpovídáš na takový ty e-maily, jako, že někdo potřebuje transfer peněz? Jo. Tak pozor, Honzo, jako, není to, jak se zdá možná. Opatrně s tím, no. No a... takže asi jsem řekl všechno k tomuhle bodu. No. Ale potom ještě teda, co je důležitý v Silicon Valley a proč jakoby, že v tom Silicon Valley prostředí tohle tak funguje, je, že tam je samozřejmě velká poptávka velkého amerického trhu, který je relativně homogenní. To znamená, že
A to je možná taky to, co jako souvisí s tím, co Honza říkal s tím Benešovským, že jo? Že vy samozřejmě můžete třeba ten nápad jako s ním začít tady v České republice a může to fungovat dobře na to, že si ověříte, jestli je to produkt, který má nějakou relevanci a který může fungovat. Ale potom byste samozřejmě měli mít aspirace nezůstat jenom na Benešovsku, ale expandovat dál. dál tím myslím, že jako nejen jako na celou Českou republiku, ale obecně do světa. A to se, že jako samozřejmě výhoda těch amerických firm je, že ten trh je velký, že jo, 300 milionů obyvatel v Americe, ale že evropský trh je, že jo, 450 milionů. Bohužel samozřejmě je to fragmentovaný, máte různý právní systémy, že jo, a tak dále, takže to je těžký jako expandovat. Ale tím se neodraďte, jenom potom jako samozřejmě, když to vyzkoušíte si na nějakém trhu, tak potom, až budete expandovat, tak si jako to rozmyslete, že taky z toho prostředí právního. A tady jsou český startupy, které jsou úspěšný, já nevím, v oblasti herní a tak, a vím, že třeba začínají tak, jako že si vyberou nějaký malý trh někde na světě a tam to otestujou, aby získali nějaký feedback předtím, než potom jako to vrhnou třeba na americký trh, takže já nevím, si vybrali třeba Filipíny a spustili to na Filipínách, když to není úplně prťavý trh. Ale jo, jako ten princip toho, že se dá začít někde a pak jako expandovat dál. Chceš něco říct na to? Ne, výborný. Díky. No. Že teďka na Opexu padla kvůli tomu jedna přednáška, že poznámka, no. Že nesmíme zaspat s tou další expandací. No to je jasný, no. Musíme rychle, třeba měsíc, dva, dnů, pak určitě jen do rok čekat. To je jasný a je to samozřejmě spojený s tím, že jo, co to je za produkt, jak jako rychle, že jo, je možný ho kopírovat, jak zase vy se musíte dělat tak, abyste se učili co nejrychleji, že jo. Takže samozřejmě ten čas jako v podnikání je, cože? Že se nedá koupit. Nedá se koupit a když vám to uteče, no tak smůla, že jo. Takže samozřejmě samozřejmě ta představa taky, jako, že když se něco spustí někde, když je to jako relativně třeba neznámý malý trh, že se to jako konkurence nedozví, to je taky naivní, že jo, protože zase v dnešní době, že jo, to se samozřejmě sleduje. To je asi pravda. Já bych teda spíš bych se než tý velikosti bych se bál toho, že ten trh je nějak specifický, jako charakteristický, nebo že ty konzumenti tam jsou jiný. Řekni, hele, máš příležitost udělat marketing, můžeš tady tyho sehnat jako za kolegy. Mluvíme službu Relbook, že je PHP Cloud System, který se sám škálil jako návštěvnosti. Protože server na Slovensku a je tak nízko návštěvnost ze Slovenska, že to v podstatě zvládají obyčejně dedikované server. Že pro nich vůbec nemá smysl to riešit. A povedzme v Čechách už to začíná má smysl riešit, když to v Německu už je to wow, tam je ten trh oba větší. A když pojďme do Ameriky, co jsme se tam začali expandovat, tak tam ten trh je tak velký, že nie je problém dostať na stránku čo len 100 000 ľudí za deň. Keď to dostať 100 000 ľudí na jednu stránku nárazovo na Slovensku, je to niečo. Keď si naozaj vezmete, že to je možno 60% penetrácia internetu, a keď sa robí nejaká tá krivka Gaussova, že kedy sú ľudia približne na internete, tak dostať na nejakú konkrétnu stránku z toho možno 30% ľudí je ako v podstate nemožno. Čiže tam to pre tých ľudí naozaj nemá zmysel riešiť. Že my sme došli na slovenský trh, spustili sme to tam, vyskali sme tam 5 zákazníkov, že to saka. Tak sme si po mesiaci povedali, tak fajn, tak Austrália, Nový Zéland, Amerika, UK, Nemecko a ideme ďalej. No, ale to dobře, co? No. Ej, sedí ďalší, tyjo, jak Sergej Brin tady. Tak musíte se s ním skamarádit teďka, dokud je ještě dostupnej. No, ale to je krásný příklad toho, že tam zase taková jako obecná poučka, která platí a kterou myslím, jsem taky už říkal někde na tom WebExpu, je ta, že ta znalost toho trhu je důležitější než znalost produktu, pokud by se to posadilo takhle jako proti sobě. Jo. Takže tam samozřejmě může být nebezpečný to, že jsou produkty, které fungují na jednom trhu a na jiném nefungují. Třeba, to je velmi krásný příklad. Já mám ještě jiný příklad, který možná bude trošku relevantnější. A to je třeba ten, že moji kamarádi ze školy, v Německu funguje startup, kde si můžete jako online objednat vločky, takový ty mysli a namíchat si jako sami prostě tu směs, jo, vyberete si mandle, různý typy oříšku, brusinky do toho a tak. A v Německu to hrozně frčí.
Jo, tam jako oni ty, prostě ta kultura z nějakého důvodu je taková, že oni prostě si ráno jako míchají ty mysli a jsou na takový, jako já mám kamaráda Izraelce, který mám za manželku Německu a bydlí normálně jako v San Francisku a ona to fakt ráno dělá, že si jako kupuje takový velký boxy a míchá to těm dětem jako různě ty krabice. A takže v Německu je to jako velký biznis, jo, jako miliony eur a tak. No a oni, tadyhle ty kamarádi, jeden teda Němec a jeden Portugalec, se rozhodli, že to založí v Americe. A založili tuhle tu firmu v Americe a už ji prodali, jmenuje se to Mojamix, Mojo Mix, nebo Moja Mix, teďka nevím. Snažili se jako, že jo, teda úplně jako okopírovat vlastně ten produkt, že jako naprosto, že jo, jako bez žádný inovace relativně. No ale ukázalo se, a teďka samozřejmě na to můžeme spekulovat, protože to není nikdy tak jednoduchý, že to prostě mohli mít zase blbou exekuci, udělali blbej marketing, měli to špatně virální, ty lidi, co by neřekli, nebo ten produkt třeba nebyl tak dobrý a tak. Ale co se zdálo jako největší problém s tím, byl ten, že prostě Američani tohle nedělají. Američani prostě nedělají to, že si koupí jako namíchaný jako balíček mysli podle jejich chuti, protože oni prostě jsou zvyklí, že jdou do Walmartu a tam si koupí jako, že jo, velký donuts. přesně tak, koupí si donuts nebo, že jo, burger k snídani a... Co tady napiju? Ještě povídej. Luxování. Jo. No ale takže zase je to jako příklad toho, že samozřejmě jako ta znalost toho trhu je důležitá, protože to chování těch spotřebitelů je něco, co nezměníte. To je zase jako jedna taková základní poučka v tom biznisu, že si nemyslete, že jako ty lidi jako nějak změníte, jo. Že oni, že jsou jako, to je často si, že jako, no oni to jako, tenhle produkt je prostě tak skvělej a ty lidi až to jako pochopějí, že to jako dělají blbě doteď, tak to bude úžasný, jo. Ale tak to jako fakt většinou nefunguje. Jo. Ty prostě vymyslíte něco, co možná je jako fakt skvělý a možná je to opravdu jednodušší, ale ty lidi jsou prostě zvyklí to nějak dělat. A naučit je něco jiného, jinému chování je prostě strašně těžký. Jo, teďka příklad. Máme příklad, jsem si vzpomněl. V Americe, když byla první bublina 2001 a tak dále, tak předtím právě tohle, co vám tady říkám teďka jako o tom lean přístupu a že jako testovat trh a tak dále, tak to prostě tak nefungovalo. To fungovalo tak, že opravdu bylo jako business plán a do toho nainvestovali investoři, protože to mělo prostě někde na 20 stránkách business plánu slovo internet. A tak se do toho zainvestovalo a prostě se v tom utopili hrozný peníze a pak samozřejmě se ukázalo, že to nikdo nechce. No a třeba takže byl takový příklad, kdy byla společnost, kde se rozhodli, že budou, ještě se můžu vzpomínat, jak se jmenuje, ale byl to online jako objednávání potravin. No, že budete mít, že si jako je teďka Amazon, že když si kupujete online, nebo u nás byl ten Z-Market, jmenoval se tak, takže jo. Tak jakože si můžete koupit prostě potraviny online a oni se rozhodli, jakože to je prostě skvělý a že prostě strašně nainvestujou do velkých distribučních center a že udělají jako logisticky to strašně levný, aby ty náklady byly levný a tak. A nalili do toho prostě asi miliardu dolarů, jo. No a pak samozřejmě se ukázalo, když to jakože spustili slavně a tak a už měli jako 6 postavených distribučních center, že ty lidi prostě si to jako nekupovali, ty rajčata, ty saláty jako online. A ukázalo se to, že to je prostě, za první chyba byla tak, že to celou tu firmu řídili chlapy. A chlapy bohužel tyhle jako věci moc nenakupujou. A oni tam vlastně, takový ten ženský element, který funguje psychologicky, že prostě jdete do toho obchodu a tam si jako šáhnete na to rajče, jestli je dobrý nebo ne, jestli ten salát je opravdu čerstvý. Tak to na tomhle online jako v obchodě vlastně nefunguje. A takže to byl zase krásný příklad toho, jako jak se prostě nalili jako zbytečně peníze do biznesu. Teďka třeba teda Amazon to teďka dělá v Seattle, mají Amazon Fresh se to jmenuje. A tam to jako testujou a to je vyloženě zase příklad. To testujou to jenom v Seattle, ještě nikdy jinde to není a jako zkoušejí, jak to bude a tak dále. No ale já jsem měl ještě nějaký jiný point s touhle příhodou, nevím, proč jsem o ní začal povídat. Ale důležitý prostě zase jako teda... ten trh, abyste tomu rozuměli a nehrňte se do nápadů, které nejsou otestované. Jo, to, ty spotřebitele, že jo. Takže abyste rozuměli tomu, jak ty spotřebitelé schovají a že i když prostě investujete do skvělé technologie, tak to neznamená, že oni si něco naučí a že to začnou nakupovat jinak. Otázka.
že jo. Se jim to povedlo. A myslím, že Kofola pochopila, že je to. No, tak já nevím, jak, jako Kofola, že je asi hodně úspěšná, že jo, tady u nás. A to je asi jako taky dobrý příklad, že jo. A nevím, jak se daří Coca-Cola, ale to jsou, že jo, tohle jako svět je posedej přesně takovýmhle těma příkladama. A to právě, že jo, zase jako na globálním, když se dělá výzkum a nějak, že jo, profesoři a tak, no. Nemůžeš třeba popsat nějaký ten proces data, jako jak byste expandovali, jak se začala nějaký poslední, ale nevím, jestli se díl než 3 roky vlastně. Jo, 2007-2008 na přelomu. Založený teda, potom to... Tak můžu, no tak to jako tam to vzniklo tak, že ono taky záleží, v jakém je to odvětví, protože samozřejmě jsou různý odvětví, které jsou různě náročné na technologie a tam, že jo, pokud je to firma, která, kde musíš hodně investovat do technologie, než se to dá vyzkoušet, tak je ten posun trošku jiný. Ale my jsme měli začátku, že se udělalo jako private beta vlastně, že se udělalo, jako že se to začalo testovat ten produkt jako s uzavřenou skupinou zákazníků předtím, než se jako že šlo jako veřejně na trh. A právě se tam jako získával feedback a ten produkt podle toho se upravoval. Takže ten přístup takového toho najít, že udělat jakoby levně iterovat na začátku a snažit se najít ten správný fit pro ten produkt a potom, až když se najde, až když jako najednou vidět trakce, tak do toho zainvestovat víc, tak to je něco, jako, že od co my se snažíme v Good Data neustále, protože to pokračuje jako dál, že jo, to není tak, jako, že to jednou najdeš a už to máš, že jo, jako to se vyvíjí, že jo, ty požadavky se vyvíjejí, konkurence ti dohání a tak, takže jakoby tenhle ten proces musíš mít pořád, že jo, v té společnosti nastavený. No, takže to jsme se zase dostali trošku dál od té poptávky. A ne, jak jsme na tom, že už máme jako časově... Bych řekl jeden takový zajímavý efekt, já chci pustit ještě. Bylo vidět u Google, že jestli si pamatujete, tak v určitý době Google vypustili s obrovskýma fanfárama systém, který se jmenoval Wave, který by přišel jako velmi zajímavý a museli na tom utratit teda stovky milionů a pak ho prostě po poměrně krátké době zlikvidovali. Jo, no, tak to je zase, že jo, a zase jako můžeš, že jo, se bavit o těch příčinách, že jo, to nebylo virální, tam když jsi dostal zprávu, tak ti nepřišla žádná notifikace nikam jinam, takže jsi jako musel, jak, že jo, jako přiblblík chodit, si kontrolovat, jestli ti někdo nenapsal. Jako paralelně e-mailu, nebo prostě něco tam bylo špatně, že jo. No, jo, no, tak jako doufejme, že ví, co tam bylo špatně a že se z toho poučili, že jo. Ale tak to je zase přesně příklad toho, jako, že pravděpodobně to úplně jako tak moc neotestovali, že jo. Teďka, že jo, Google, když teďka launchuje Google Plus, že jo, tak tam se dělají potom, že zase takový jako různý techniky, jak ty lidi na začátku dostat do toho, že jo, že se dělají takový jako ty private právě beta, že se to dělá jako, že to je hrozně exkluzivní, že jo, že dostanete pozvánku a tak dále, tím, aby se ty lidi namotivovali, aby se celý nahypovalo a tak dále. A to jsou potom jako samozřejmě, že právě ten go-to-market, ty strategie, tam jsou jako hrozně zajímavé věci, které se dělají, když se dělat a v souvislosti s psychologií těch konzumentů, tam se dají dělat jako skvělé věci, to jako jestli prostě cokoliv budete rozjíždět, tak doporučuji jakoukoliv knížku na consumer behavior, na, nevím, predictively, irrational, nebo já tam mám potom další, já tam mám na konci nějaký seznam knížek, tak to potom, když tak se můžete podívat. Já jenom jsem chtěl říct obecně, já bych vám teda chtěl pustit video, já vám pustím video. So you wanna be an entrepreneur. A možná, že tohleto video některý znáte, ale mně se hrozně líbí a myslím, že to stojí za to se na něj podívat. On je takový hezký motivační. Já nevím, jestli teda nám půjde zvuk. Ha, tak moment. Ale nevím, jestli to bude fungovat, to musíme zkusit. Jo, jde to. No, to je fantastické. To je úžasné. Technologie, co? To je zvolnost. Jak se tady udělá? Proč tady není full screen, tyjo? Proč to nejde, tyjo, full screen? Kde to tady je? Zoom. Command Shift F. Úplně. Thank you.
Že to je sen, který jako můžeme mít všichni, tenhle sen. To je to, že my žijeme vlastně v době, kdy něco změnit je strašně jednoduchý a co jsme předtím nikdy neměli. Že jo, to prostě dřív to vypadalo tak, že jste museli mít strašně peněz, strašně kapitálu a tak, a dneska jako najednou, že jo, i když budete sám, což teda, jak říkám, buďte v týmech, ale tak můžete ty věci měnit a je to jenom na vás, jo. A teďka, že jo, Steve Jobs měl skvělý video, na který se taky musíte podívat. Je to Stanford řeč, kterou měl na promoci v roce 2005, kdy on právě říká, jak já jsem říkal, dívejte se každý den ráno do zrcadla, on tam říká jako, jak byste žili ten život, kdyby to byl každý den ten poslední den. Jestli byste opravdu udělali to, co děláte, jako co jste dneska udělali, že jo? Tak jako budete ten žít život takhle pořád do nekonečna a budete to odkládat. A on říká, já když jsem se takhle na sebe ráno vždycky podíval a už jako moc dlouho mi to připadalo, že vlastně ta odpověď na tuhle otázku je ne. Že já jako nebyl jsem spokojený s tím, co jsem dělal a nechci, aby byly takovýhle jako moje poslední dny. Tak jsem se potom rozhodl ten život změnit a začít dělat něco jiného. A teďka jako, já nevím, tak samozřejmě já neříkám, jako, že všichni, že jo, mají být podnikatelé a všichni se mají snažit jako zakládat nové firmy, ale co chci říct, že teď je prostě fakt skvělá příležitost pro vás to udělat. A jste ve škole, strašně low risk to je. Můžete se spojovat s ostatníma, jako snažit se dávat lidi dohromady, který mají talent. A vy to musíte dělat, jo. To prostě nejde jako nedělat, jo. Tady není žádný důvod to nedělat. Další věci, které jsou úplně zadarmo, máte zadarmo reklamní kanály, máte zadarmo prodejní kanály, máte skoro zadarmo firmy, které vám udělají, jako zkasírujou zákazníka, vyřeší problém, když mu nefunguje kreditkarta, zaplatí za vás daně a za pár procent toho, co utržíte, vám to pošlou ještě na účet. Jo, prostě všecko na tom webu dneska je tak strašně jednoduše dostupný, že vám stačí jenom ten nápad. Je to tak, jako a zase, že jo, neříkejte si, že to uděláte zítra, neříkejte si, tak teďka ještě dodělám školu, potom jako dobře si najdu práci, získám nějakou zkušenost, pak začnu něco dělat. To tak není, já to prostě, že já to viděl na sobě, já jako, že jo, taky dneska si furt říkám, tak jako co, že jo, good data, skvělý, baví mě to, ale furt jako si to kladu, jako kdyby mě to nebavilo, tak to dělat nebudu. Jo, nebudu, že jo, když jsem byl v Accenture, tak prostě jsem došel najednou do nějakého bodu, kdy prostě mě to už jako říkalo se sakra, už mě to jako nebaví, jako už to vím, jak to bude, prostě, že to velký projekty a chci se, cože, nějaký inside joke tady, co? Říkám, jestli jsi někdy chvíle, když jsi třeba pozdě chodil domů z práce, neříkal, že už je to sere rovnou. No tak jo, no, tak rozvedl jsem se třeba, že jo, jako to bylo takový jako samozřejmě jiný negativní aspekty. Ale tohle to nadšení a to, že se rozhodnete něco udělat, to je jenom na vás. To všechno ostatní, co jsem vám tady říkal o tom, jako jak funguje venture kapitál a blablabla, to jsou věci, které jsou jako vlastně nástroje, které se můžete zjistit, naučit a tak, jo. To je jako, že jo, prostě můžete se někoho zeptat, Honza, že jo, toho ví strašně moc. To je jako, to už je jenom potom jako, jak se vydáte na tu cestu, tak už potom jako to, co se po té cestě učíte, kde si budete získáte informace, ale to už je to jednoduchý, v zásadě, jo. Tam jako vydat se na tu cestu, to je to rozhodnutí, které musíte udělat a musíte ho udělat co nejdřív. A to já chci tady říct a já vím, že jako tady, že jo, zase tady tak jako vyskakuju a možná to zní jako idealisticky, ale a mě třeba Roman říká vždycky jako v Good Data, ty seš takový idealista. A říkám, a mě to baví. A já chci být idealista a já prostě budu to dělat takhle a já chci jako, že jo, dneska, že jo, měníme práci jako, že jo, i normální zaměstnanci, že já nevím, každý dva roky, nebo jak často jsou nějaký, že jo, tyhle ty průměry. A nevím, jako v Americe, ale v Čechách, ale v Americe tak rozhodně, že se ty práce mění často. A já prostě chci jednoho dne vybudovat společnost,
jako svojí, nebo to je jako jedno, to nemusí mojí, s někým vybudovat společnost. Kde každý, kdo tam rád do té práce přijde, tak bude hrozně nadšený, včetně uklízeče, že pracuje v rodu firmu. Bude, ale jako opravdu, a to jsou takové firmy, takový jsou, jo. Podívejte se na Zapos, přečte si knížku od Tonyho Shea, který napsal knížku, která se jmenuje, nevím jak, protože zase nepamatuji. Přesně tak, Delivering Happiness. A tam to máte, on vybudoval takovou firmu, kde to fakt opravdu takhle funguje. No a to je něco, co já chci udělat. A teďka, že jo, samozřejmě procházíme těma různýma fázema, učíme se, že jo, potkáme ty různý lidi, všechno se nám to tak jako dává dohromady. Ale zase jako ten můj message k vám je, abyste se to teďka rozhodli a teďka se do toho opřeli, protože zase je to levný, jednoduchý, můžete si to dovolit, najít správný lidi a změnit ten svět. Otázka. Aha. Vozně. Měli to nadšení pro tu firmu, ty mu říkali, hele, já už nebudu pracovat do noci, dávali mu výpověď. Nebudu mít nadšení, když to tak. No, tak se vidíš, když člověku, který přijde, si z něho dáš o 10% víc, že? No, no, a to hned řekl, já k tomu se hned vyjádřím. Když se hajerujou lidi, tak si, který chtějí lidi, kteří s nejdy pracují. Já tady máme otázky, já k tomu hned něco řeknu. Jsi tady říkal něco o rozhodnutí, jako, jako myslíš na obecný úrovni, jako, nebo jako pro mě, jako konkrétně. Aby se lidi rozhodli. A co to vlastně to rozhodnutí je, co to znamená, aby se lidi rozhodli. Co to vlastně rozhodnutí už jen důsledek pro mě, teda, ale to můžu polemizovat spoustu věcí. Co je pro tebe vlastně to rozhodnutí? Co se skládá, co vlastně, jak se člověk dostane k rozhodnutí? No já myslím, že jako potřeba je si opravdu srovnat dobře v životě hodnoty a mít smysl života. To je základ. Jo. A to zase jako, mám tam nějakou knížku doporučující. A potom od toho odvíjet, že si sestavíš nějaký jako systém hodnot, jako co chceš teda dosáhnout v životě. A potom každý rozhodnutí, který děláš, že jako vždycky máš jako otázku, jako tak půjdu dneska jako večer, že jo, se koukat na televizi, na fotbal, nebo si sednu, že jo, k počítači a budu si dělat nějaký výzkum nebo prostě dělat prototyp nějakého produktu. Nebo obojí, já nevím, no, to je zase, ten multitasking moc nefunguje, jo, přepínání kontextu, ztrácíme 30% produktivity. No, jo. Ale takže podle mě jako říct si nějaký takový jako dlouhodobější cíl, že jo, kam ten člověk směřuje a potom ty malý rozhodnutí dělat podle toho. A zase si říkat, jako, že jo, vždycky se podívat zpátky a říct, jako, tak to, co jsem dělal, směřuje to někam, nebo jsem vlastně vyhodil čas, jako, že jsem se tak jako bavil a tak, že jo. Takže to já mám takovýhle framework, jo, já mám jako životní cíle dva. A to je jako, to se tady dost hodně psychologický, filozofický. Ale to je láska a aktivita. A to teda, to se mě brácha bude smát, že jsem tohle tady vytáhl. Ale... právě. A ta láska je jako, že se chci chovat k lidem jako přátelské, jsou různý typy lásky, že láska bratrská, mateřská, erotická a tak dále. A chci jakoby takhle interagovat s lidma. A druhá věc je ta aktivita. A ta aktivita, to je pro mě něco, že já prostě každou chvíli, když co dělám, tak si to snažím využít tak, abych buď se něco naučil, anebo abych někam přispěl. To znamená, že jako to se pak projevuje, že jsem trochu střelený, že prostě jako veškerý volný čas poslouchám audioknížky, abych jako nevyhazoval čas, když někam jedu. Jo, a je to takový, jako že se snažím, že využít, samozřejmě člověk musí jako relaxovat a tak, to není to tak pořád. Ale tohle je jako takový můj framework, na kterém já se rozhoduju. Že vždycky řeknu, když tohle to udělám, naučím se z toho něco nebo někomu pomůžu. A samozřejmě to je jako ideál, že jo, někdy jako trošku to taky ošulím. Ale potkám se s zajímavýma lidma, jo, něco z toho vznikne plodného. No a teď potom s tím podnikáním, no Honzo. Já bych řekl, že jsou tam ještě dva body, jo, že když se člověk rozhodne, tak když něco udělá, je to třeba jenom posekat louku, jo, a zůstane za ním ta práce, tak je to dobrý posek. V Americe je takový, ta anglosaská kultura má trošku takový ten pocit toho fair play, a oni to ocenějí, když se něco udělá dobře, jo. Není tam možná tak tolik závislí, jako je u nás, to je jedna taková věc. A tohle, když člověk dělá, tak dostane něco, čemu v Americe říkají self-esteem, což je asi sebedůvěra, jo. Prostě předstoupí před ty lidi a předstoupí před lidi úplně jinak, není prostě schrbený a nebojí se a nešeptá, ale prostě stoupne si a řekne, tak já jsem udělal tohle, není to třeba Google, ale jak si má,
má to sebedůvěru, nebo jak se to řekne česky, ten self-esteem? No, self-esteem, sebevědomí, no. Sebevědomí, no. Sebevědomí, no. Sebevědomí, to je. A přestoupí a je to na těch lidech vidět, jo. A to si myslím, že k tomu vede prostě ta aktivita, jo. Až teď přijdete domů, tak hned sedněte k tomu počítači a řekněte, jak přijdou příště na ten e-klub. Ale ne, to se dá, že jo, dá se opravdu, říkáš to naprosto přesně, že jo, naprosto skvěle. No, ještě otázka. Já jsem se chtěl zeptat, tady pořád říkáš o tom, že je to malý riziko. Já si jenom těch webových aplikací, jo, že to infrastrukturu základní si člověk může koupit a zaplatit to ze svýho. Jak je to s tím rizikem, když člověk si za, když člověk chce těch $250,000, ale co ten investor chce za to, že pro tebe je to riziko malý? Jasně, no, tak tam už potom samozřejmě jako to roste, že jo? Proto říkám, jako ze začátku je to riziko malý, můžete to dělat jako studenti relativně levně, že jo? Tam samozřejmě potom, pokud scháníš jako investora, tak už za to, že jo, dáváš jako podíl na té společnosti a už jako, že jo, ten člověk, ten investor se stává spoluvlastníkem a tak, takže jako pořád jsou to jako, co vždycky dělá sranda v Americe, jako other people's money, jo, že to je jako celkem fuk, že jo, jsi to propálil. Jako, že jo, neměl ti to půjčovat, že jo, nebo dávat, že jo. Ale tak to je riziko podnikání, jo. A to zase to v té Americe, to je tak, že ty investoři do toho jdou s tím, že to vědí, že to je riziko. To není tak, jako, že jo, že ti někdo dává ty peníze a počítá jako se 100% jako jistotou, nebo prostě nějakou velkou jistotou, že ty peníze dostane zpátky. To je prostě gambling, že jo. Někdo... Jaký podíl chce? Ne, to jako, tak když, jako to zase jako nejde takhle úplně v průměru říct, jo, ale tak jako třeba se říká, že třeba, nevím, v sérii A, což je jako taková ta první jako větší série, takže třeba prodáš, ne, tak jako třeba 30%, 40% té společnosti. Ale to je zase, to je jako, to jsem tady sice řekl, ale to je tak jako, kdybych řekl, že jo, že já nevím, v průměru, že jo, vaše holka je hnědovlasá 160 cm a má, že jo, Bčka prsa. A teď samozřejmě jako tady, že jo, každý má tu holku jinou, každý je to jako po každý jiný, že jo. Takže to je s tím investicím, je to taky ty jiný, že jo, záleží, jako na, v jaký fázi ta společnost je, jestli už generuje zisk, že jo, kolik jako, jo, to je prostě, že jo, to se nedá takhle říct, jakože za 250,000 prodáš, prostě záleží, že jo, ta valuace se určuje, že jo, máš tři typy valuací, že jo. První valuace je, že uděláš nějaký jako model a uděláš projekci a uděláš jako, že jo, net present value a uděláš prostě z cash flow, uděláš jako nějakou a oceníš to. Druhá je, že uděláš jako porovnáním, že se podíváš jako na společnost, která byla někdy ve stejné fázi nebo ve stejné industrii a uděláš podle toho nějaký multiplikátor, že si řekneš, já jsem ve stejné industrii, ta společnost je třeba veřejně obchodovatelná na burze a ty si podle toho řekneš, tak tím pádem já bych měl použít stejný multiplikátor na valuaci, přesně tak. A třetí je, že uděláš prostě valuaci jenom podle jako aktiv, který ta společnost má, jo. To je tak jako spíš účetní, že se používá, když už to spíš nejde tak dobře a tak. Takže a teď se na to díváš, že v tom venture kapitálu je to samozřejmě mnohem víc jako na pocitu, jo. A spíš se investuje začátku do týmu. Já jsem tam mám jako slidy, které jsem vůbec nedostal, ale nejdůležitější opravdu je ten tým. Jo. To znamená, že vy musíte ukázat, a když potom jdete jako se žádat o investice, ale nejen v těch investicích, je to důležitý samozřejmě. Musíte si vybrat lidi, s kterými můžete pracovat, kterým věříte. S kterými sdílíte ty základní hodnoty společný, to znamená, že vás někdo, že ho neobere, nebo že co bude flákat, jo. Prostě musíte být jako v tomhletom sladěný. A potom samozřejmě komplementární dovednosti, které potřebujete pro ten biznis, jo. Jeden, vždycky to tak jako často strašně bývá, že jsou jako dva co-foundři většinou, že jeden je jako ten techničtější a druhý je ten biznisový. A takhle... Taky nevím proč. Tam si vezmou za těch $20,000 a za ty 3 měsíce si vezmou okolo 5%. Tak to je číslo, no, vidíš. A pak, že jo, samozřejmě, že jo, nabídej se poradci, jo. Obklopte se mentorama, to je taky hrozně důležitý. Prostě, že jo, jsme mladí, tady někdo říkal, že mu 31, jestli připadá jak dědeček, tak to díky, jako, ale já si furt myslím, že jsem mladý a že jako pořád se můžeme učit, že jo, od lidí, kteří, že jo, jsou mnohem zkušenější a už toho viděli v životě víc. To znamená,
pokud máte nějaký nápad, zkuste sehnat někoho, kdo vám může jenom jako mentor, že jo, bude s váma za 10 minut do kafe. Na kafe. A nevím, třeba Senta Čermáková, že jo, z HP, jako, že jo, velká, slavná. Přesně tak, no. Takže já jsem chtěl říct příklad, že Senta Čermáková z HP, která jako je zaměstnaná v centrále Hewlett Packard, tak tam mi říkala, někdy jsme byli někdy na obědě nebo na snídaně, nevím, že je nějaký program jako mentorshipu a že ona má nějakýho studenta, kterým jako, myslím, během jednoho roku, že on dělá si svůj startup a ona se s ním vždycky sejde a teď nevím, jak často, jednou za měsíc nebo tak, nebo si zavolaje, nevím přesně už, jak to bylo. A dá mu nějakou radu, co si jako myslí, že by měl dělat, nebo ho nějak jako snaží nasměrovat. A to je, že jo, já když jsem přijel do Ameriky, když si říkal, jako máš svýho mentora, tak já jsem tady jako v Čechách nikdy neměl, kromě tak jako, že jo, no, otcovské role. Protože tady máme jako zaujímavé takovou situaci, že jestliže tady mezi klukama, a jestli prostě přijde víc, tak dneska, pardon, já se omlouvám. To je, my si toho tak ceníme, slečno. O těch mentorech. Jo, mentory, když jaksi i cílem tohoto klubu je taky vytvořit tady prostor pro to, abyste přišli s vlastníma nápadama. A jedna z těch věcí, kterou bych chtěl udělat, že ty, který teda ty nápady představí a budou na nich pracovat, tak bychom jim chtěli zprostředkovat mentory typu Huberta, který by jim po Skypeu, protože to stačí, když se půl hodiny za týden nebo za 14 dní pobavíte o tom problému a kluci, kteří už to dělali, nebo holky, tak vám řeknou mnohem lépe, jako jaký udělali problémy a řeknou vám, kudy teda se do toho pustit, že jo? Já si na to ještě můžu chvíli navázat, tak my teda o tom budeme jako mluvit víc na naší přednášce, ale my právě jsme teda byli přivezli nějaké ty kontakty a chtěli bychom založit na LinkedIn jako grupu, kde teda jako můžete postovat nějaké svoje otázky a nápady a lidi zvolí na to budou odpovídat. Takže kdo nemáte LinkedIn, tak se ještě založte. To si teda založte hodně rychle. No. Takže tam teda to používají, jo. Zapomeňte na nějaký tajnici asi na Facebooku, to se tam moc nevede. To tak, ten LinkedIn je taková profesionální síť, zatímco Facebook to je tak jako, kde mají dobrý základ. Máme tady otázku. Ještě doplnil, abych to rozšířil hodně o to, abyste se našli živý, opravdu živý, s kterýma můžete zajít někam. Protože já mám 4, je to spolumajitel společnosti 2 telekomunikace, druhý člověk je člověk, který založil 50 společností a 27 z nich prodal. Třetí člověk je Američan, který žil a řídil nějaký pozici, řídil hotel ve San Francisku. Aha. A jezdil po celém světě na lodi. A čtvrtý člověk je, jestli znáte Monty Pythony, lítající cirkus, tak on studoval s tím Johnem Cleesem. Myslím, že to byl Birmingham. A to je člověk, který má vystudovanou mezinárodní diplomacii a obchod a dělal třeba poradce vlády ve Slovensku. To znamená, že tady ty 4 lidi... Tady se mě prosím tě připojí na LinkedIn, jo? Sám v sobě a mám právě napadla tady ten čtvrtek, mám schůzku nebo oběd už několikátej, takže spolu jsme už rok, tak dnes máme tam 2 telekomunikace, tak doufám, že zase budeme 3-4 hodiny společně se bavit. A jak jsi našel? Chodil jsem po různých akcích, třeba networkovací akce, jsou naprosto geniální, open coffee a různé další workshopy, je to o tom pozvat je na oběd, jenom je pozvat na oběd, nic jiného to není. Takhle jsem je našel třeba toho člověka, který založil 50 společností, tak mimo jiné banku a 2 pojišťovny. Tak jsem byl pozvaný na dražbu vín v Praze 5 Košíří, tak tam jsou cvičiště psů pro nevědomí. My jsme se tam sešli 3,
přišel tam tady ten člověk, další člověk přijel z Ameriky, nějaký známý, ještě Masaryků z první republiky, jako jeho rodiče. On už pár letech, pěti velkých letech. A já, takže jsme se tam krásně popili s hraběnkou Rosy, která tam přijela, tak jsme tomu popili italský víno, pár nečáru jsme se tam dali. No, to je takový krásný. Když jsem odnášel víno, tak jsem jenom já, mě 27, jo, v té době 26. Tak jsem ho poprosil, jestli bychom mohli zajít prostě na lobby. Tak jsme začali na lobby, tam jsme strávili 4 hodiny a bavili jsme se o business developmentu a o tom, jak vlastně postavit společnosti, jak je založit, jak je rozvíjet. Takže tady s tím člověkem budu mít zkusku příští týden zase. Jo, krásný, obvyklý příklad toho, jak to chodí. No ale zase jako to je, že ponaučení z toho plně jako vám nic nebrání. A zase, co musím říct, co je jako, že jo, ze zkušenosti, když jsem byl student, tak ten status studenta je hrozně takový, jako vám hrozně moc dovoluje. Jo. A když těm lidem, že jo, napíšete, hele, neměl byste čas na kafe, dík, no, super. A Honzo. Tak vám dovoluje opravdu těm lidem jako se dostat blíž a seznámit se s nima. A zase jako o to jednodušejš, než když už jste potom jakoby, že jo, v tom biznesu a jste konkurenti a tak. Nám vždycky říkali jako ve škole, že jo, na MBA říkali, teďka prostě využij toho, že jsi ten student a že jako potřebuješ poradit. A ty lidi jako chtějí radit, jo. To je, že jo, jako, se podívejte na Honzu, že jo. Honza jako, že jo, kariéra velká, že jo, pracoval ve velké společnosti, hrozně to se naučil, no a teďka co teď dělá, že jo, učí vás. Dělá to, protože to hrozně baví, že jo, je do toho nadšený. My mu všichni hrozně děkujeme, že jo. Je to prestižní povolání. Přesně tak. Ale takhle to funguje, že jo. Takže vy se nebojte se jako to, že někdo je jako velký ten. Naopak, že jo, tyhle ty lidi často to právě ocení, že někdo má tu odvahu a že se k ním obrátí o pomoc a tak. No, pan je takový to, čím méně placený, tím lepší, ne? No, určitě, no. Je to tak super. No, to tam... Tady to nastane úplně náhodně, ale že tady to se stalo třeba bráchovi, že někde jel a někde viděl, že byste tam Lamborghini. Pozor, Lamborghini. Jsem měl italskýho manažera v Accenture a ten jsem právě taky jsem vždycky říkal Lamborghini. On říkal na. Promiň, to byla jenom taková vsuvka. No, krásný příklad zase. Jo, taky připojím, fakt nemám se mluvit, protože před půl rokem tady byla přednáška od Václava na stoupy, co tady děláme Macbook, potom jsme šli do hospody, pokecat si, po Macbook přednášce. Já jsem mu říkal, já bych se tak na to Macbook, ale já prostě nemám na ten vstup. Tak on, tak podělal technika. Teďka jsem mu o víkendu dělal technika, a nejenom, že jsem měl zadat vstup, ale jelikož jsem všem těm speakům nastavil mikrofon a prezentace, tak jsem měl sešel na dual cover, potom jsem šel si kolika na oběd, spásil si měl vizit plát, to je úplně luxusní. Tak luxusní. Jo. Si využít těch příležitostí po kombinaci. Kdo chce dělat technika v e-klubu? No, zvažte to, jako, to je dobrá nabídka. Ne, ale to je opravdu hrozně důležitý, že to je život je že jo, založený na tom, že potkáváte lidi, jak jsem říkal, to není, že děláte věci sami. To musíte překonat v sobě takovou tu obavu, že jo, promluvit tak někomu přijít a tak. A tam jako vám se nemůže nic stát, v nejhorším prostě, že vám ten člověk řekne ne. No tak co? To je to samý, že jo, s holkama. Tam byla na WebExpu byla nějaká přednáška dokonce, jak balit holky, že jo. No vidíš, dokonce, tam zbyl taky? Aha, no, tak tady máme experta, tam potom můžete jít. Ale to je to samý, že jo, to je vždycky, jak já si pamatuju, jak jsem, že jo, chodil vždycky, jako nějaká holka se mi líbila. A to je to samý, že jo, to jako překonat ten stůl a jít tam a říct jako ahoj, že jo, nejhorším tě pošle do háje. A s těma lidma to je zase to samý. Jako opravdu nacházím paralelu mezi tímhle tím a tím objemu zkoušení. Jo, stačí... jo, to tak funguje, že jo, to tak je. No. Tak jo, tak máme ještě nějaký otázky, nebo jak jsme na tom Honzo, já zase nechci tady jako držet, tady kluci jdou měnit svět, jo, to určitě večer. Čau, ahoj, čau.
poslední dva dotazy. Já rád zodpovím. To teďka, jo. To teda. Na poslední dva dotazy. Já nevím, on ho pán někam schoval zase. Já to zopakuju, tak to jsem měl zopakovat vždycky, že jo. To jsem měl napomenout. To už fakt, myslím, že to má cenu na poslední dva dotazy. Řekni to, já to zopakuju. Jak jsi dostal do Ameriky legálně, jako vízu? Ne, dostal, ale jako žiješ tam 4 roky. No, jasně. No, jo, mám, no. Mám vízu. S tím bych si fakt nezahrával, jako to nelegálně, to fakt nezahrávejte si. Já jako hrozně doporučuji do školy, protože to si můžete najít program a potom, když jdete, já jsem šel do školy a potom, jakmile myslím vystuduješ, musíš mít jeden rok full-time studia, tak potom můžeš rok pracovat. Takže máš pracovní povolení, no a pak ta společnost tě musí zasponzorovat, to znamená, že jako musí prostě, že jo, trošku byrokracie s tím spojená, musí zaplatit nějaký peníze, ale relativně malý, když to srovnáš s poplatkami, které se platí headhunterům a tak, jo. Takže jakože můžete si najít práci taky jako rovnou, je to samozřejmě těžší, jako člověk většinou tam musí jet a musí ty lidi vidět osobně, že jo, to zase taková ta myšlenka, jako že se to podaří na dálku. Nebo můžete transferovat, že jo, tak můžete začít prostě někdo v nějaký společnosti tady, třeba Good Data, mimochodem. Máme, nabíráme. Máme tady nadaci, která ČVUT, jmenuje se to Mediala, a tam jsou právě peníze, které dostáváme od velkých firem. Kutata jsme ještě nic nedostali. No, já to přetlumočím. Z tohoto fondy hospodaříme tak, že za tyto peníze vysíláme studenty studovat do zahraničí nebo financujeme výzkumné projekty, případně jak jsme financovali tady eClub. Tady právě byli v Silicon Valley v tom plug and play 3 měsíce. To bude jedna z příštích přednášek. No, vidíš, tak zase další cesta, jak se dá. A poslední dotaz. To je spíš poznámka, to je taky zajímavá věc, co je na některých univerzitách ve státech, tak já vím, že třeba Boston, tam je, kromě MIT, je tam taky Northeastern University, a tam má ještě Harvard. Program, a ten spočívá v tom, že jeden semestr studujete, a druhý semestr, protože Boston je samozřejmě spousta firm, a druhý semestr jste ve firmě. A zase, Jo, no to je jako, že jo, ta škola, já to říkám, vždycky všude chodím, ta má hroznou výhodu v tom, že máte kamarády. Já jsem to psal někde na nějaký blog, protože to je takový jako, že tam člověk jede, není sám, jo. To je to, že máte, že jo, potom s kým si povídat, když je vám večer smutno, když teda odsednete od počítače už, od práce. A takže v tomhle to je jako taky dobrá výhoda, proto já vím, že jako kluci, kteří přijdou jenom třeba vyloženě do práce rovnou, tak je to jako těžký si pro ně se na to zázemí, že protože člověk je v práci, že jo, nemá úplně tak jako čas, teďka ty lidi jsou neznáje, takže ta škola je dobrá, ale samozřejmě není to nutný, že jo, tak jako musíte. Škola je prima, no. V firmách to v Americe je trošku jiný. Tam člověk třeba sedí vedle někoho a ani neví, kdy má dovolenou, nebo jestli má manželku, nebo ne. Jako někdy je to takový zvláštní, no, ale tak to je. Tak zase, když se zeptáš, ne, tak ti... Když se zeptáš, tak ti to odpoví. Můžeš utrhnout. Ale teďka tam bylo, jak ten člověk přece tomu koupenopisu zemřel a ležel tam 4 dny a nikdy se zeptal. Počkej, vážně? No teda, to je. Tak v takový firmě právě pracovat nechci. Takovou. Třeba v Zappos právě co udělali to, že když se loguješ do toho systému, tak to už je jako velká firma, že už má jako stovky tisíc zaměstnanců, tak když se loguješ do systému, tak tam se vždycky ukáže jako otázka, fotka někoho a ty musíš zodpovědět to jméno, jinak ti to nepustí dál. Takže tím jako, že zase se tmelí ten kolektiv a tak, jo. Takže tam jako motivace a to je, že jo, celá jiný téma. Na to byste měli udělat na leadership nějakou přednášku. A to musíte fakt dobrýho speakera na to sehnat. To nevím, já jsem to neviděl, já jsem byl někde jinde. Bartoše budeme mít a pořád vyjednávám ještě s Karlem Janečkem. Když bude Karl No, to je to, ty jak tradujou, že jo? 10 na 15. obrát. No. Není špatná. Jo, můj kamarád Michal Šeňák, tam je s ním, no. Jsem byl jeden ze tří, myslím. Chci se samozřejmě nabízí otázka, jak těžký se tam dostat. No, tak jako záleží na jaký program a na jakou školu, že jo. Jako na
hodně dobrou školu, je to hodně těžký. Z Berkeley, no. Tak jako ten business program, tak jenom jako ve zkratce, je to těžký. Je to jako těžký v tom smyslu, není to jako těžký úplně, jakože když se učí na zkoušku z parů, to se ještě furt učí, ne? No. Tak to se to tvrdí, to učí, ne? No. Tak to bylo maso, že jo? Tak to je trošku jako jiný úroveň komplexity, ale je to hodně časově náročný, tak se na to musí připravit, je to, že jo, zkouška v angličtině, se dělá GMAT a tak dále, musí se psát eseje, je to taková jako reflexe víc o tom, jako, jaký má člověk hodnoty, jsou tak jako hluboký otázky, který mimochodem jako skvěle jako právě utříbující takový jako zkušenost, jo. Kdo tu chodí na VIA předměty, tu někdo? Akorát jeden, no, ten blbý, no. Co to je VIA? No to učím já tam právě jsem to opakuju tu esej, víš, protože já si myslím, že ta esej, že to se v těch Čechách jako naprosto nedocenuje, protože ta esej, to je třeba půl A4, nebo to je jenom 5-5, ty věty ve zkratce vyjadřují, co chci dělat a jak to chci dělat a proč to chci dělat a prostě je to ta filozofie okolo toho, tam není nic, jestli to je v C-čku, nebo v Javě, nebo v Pythonu, nebo jestli to je 100 giga, nebo 1 megabyte, to tam není, tam je prostě ta filozofie té věci a to si myslím, že tady často chybí, protože ty lidi prostě skočejí do těch parů a teď se tam dloubou v těch jako věcech, jo, a úplně jim unikne, kvůli čemu to dělají. Jo, jo. A tam, že to, že to napíšeš, to je psychologicky s tím spojený, to, že jak to píšeš, ty řádky, tak to prostě působí. Stejně tak, jako že když píšete holce dopis, tak najednou ten dopis je takový jako vtělení, že jo, tý lásky mnohem víc, než když to člověk jenom řekne. Jako, že to může taky být dobrý. Už mám takový zavležený. Ne, ale tak furt si vzpomínáš, že jo, trošku. Matně, no. Tak musíte říct kolegům, jaký to bylo super. Já bych si dovolil tedy jménem všech vás, kteří jste se zúčastnili a také vám děkuji poděkovat Hubertovi za vytvoření skvělé atmosféry, která přednaznačila následující přednášky a ta kvalita, kterou jste viděli dnes, bude pokračovat. To bude vzrůstat určitě, že jo? Vzrůstat. Ty jsi nasadil latu hodně vysoké. Takže já bych vás prosil, ti, kteří máte ty počítače otevřený, nebo ty, který je otevřete, až přijdete domů, tak prosím vás, šiřte slávu eClubu a zkuste se zamyslet nad tím, co by to bylo, na čem byste chtěli začít pracovat a diskutovat tady v tom kolektivu. Jo? Prostě hoďte nějakou myšlenku, i když je to kravina, a zkuste kolektivně o tom hovořit. Prostě něco, co se v pondělí zdá být kravina, se může ve čtvrtek otočit něco, co už úplná kravina není, ale i naopak. No takže, no když to je ten vývoj, jako ty spirály, ten mechanismus vlastně. Takže, jak si zamyslete se nad tím, vyhemte si rukávy a jdeme do práce.